Váš Bauer mi nechci vyjebaný, aby jste skapali! Okay, Jdem Zdravuj ho taky ode mě. Jo. Yeah. Yeah. Je nějakej týpek? No to je ten úplně první hru. No. Pičo. Profesionál, na second lesson, pičo. Kam půjdem? Pacha flash. To je jako fakt, kdo mi trefil tím s flashem. Už to zastartuj, kurva, nebo vole. Už tu je, ježiš, uklidni se, Bergovo, ti pak dám jednu dělovku, ty vole. No, tak drž hubu, kurva, už jsi trapnej, čurák, vole, jsi tak drž malej. Drž hubu, že... ty mrdě malej ze strany, kájím do prdele, ty zase je MG, dvojko, vole. Get fight. S tebou hrát nepůjdu, vole, hovna. Kdy to odstartuješ? Debile, on se připojí na TSko, bože můj, jsi hluchej. Kdy se připojí? Ježiš, teď! Pično. Proč až teď, vole? Asi já se musím utnout. Ne, nemutuj si mě, abych se zbil. Čak. Drž hubu. Prostě jsi mě mutnul, nutni si mě, dělej, vole. No já ti nebudu poslouchat, než se bolí hlava, ty kokote. Dělej, musíme komunikovat, týmová práce, kurva. Já tě jebu, kurva. Jo, vy se neslyšte navzájem? Ne, já se třeba mout, mě v něm bolí hlava úplně. Ještě to nepůjde do minuty, no, hele, tak normálně jdu solo, vole. Už to hledá, už to hledá. No vole, ale i proč se... Nice! No, no. Oh my god! No. Dva půl hodině! Jo! Hej, jestli teďka někdo neakceptuje, tak si ho najdu, piče, a vytáhnu ho ven z brány. Hlavně nemíráš, prosím. Ne! Jo! Já nebudu rád tu mapu. Jáš prděl, ne? Tak nic, vole, a taky nezdar. Kámo, mluv normálně, nejseš vole na divokém západě, bo. Kdo tam má toho zvěnu? Co to vidí? Čím je, čím? Ona tam do spodku, a uvidíš, že jak na piču půjdou B, uvidíš. To je tak. No, a je to B. Je to B, no. Pičo. Ty pičoši, vole, bá. Hladí, běžíme dál. Tohle buď aha, vole. Mid. Perko, jedný cukání s rukou, vole. Já jsem se lekl, kurva. A ty se lekal další 5 minut. Pojď, ace. Jste mohl pálit. No, jsi piča. Nabidu mě. Viděl jsi to? Já se piča. Mazec, kámo, hitozo. Oni se půl hodiny vole modlili a pojď nás napojit na takový skurvený server. A pak, aláhu akbar, aláhu akbar, se připojili úplně ten vole gamebot, víš co? Jsi palác. Jsi řekl, flashuješ palác, ne, že flashuješ mě, vole. Ale oni je židovská kurva muslimská, já ho potkal, jak ho zabiju normálně. Aláhu akbar! Díky vole. Nevadí. Joha, my jsme za PC, jo. Zahraj si na Lara Croft. Bacha, jde ti tam shortu, shortu ti jde. Co píči, vole, Lara. Lara kokot. Zednul jsem si, že jde, tak uvidíme. Ty pičo, já jsem myslel kvát nějaký agent. Ukaž, taky si zvednu židlu. Ale máš pravdu, vole. Já jsem myslel kvát kokot. Já to čemu zezurat, ty vole. Myslíš, že ti to pomůže? Ne. tak proč? To vole. Dívej na toho Adi Ečko, dívej na toho Adi Ečko. Můj kamarád tam umírá a ty tam masíš prdel. Chápeš, že je poslední, ty čurák. No jdi k bombě. Aaaa, kurva! Když tak vole, kdybych umřel, tak ty neumíry. Kurva! No tak jsi špič, už tady mě, jde tam. Kolik že má? Dost na to, aby tě uspokojil, kámo. Let's go! Něhně libově. Ty krávu, tak. Jsem úplně stane. Jsem úplně stuhej, kámo. Tohle je no homo stream, pokud to bude vole moc. Tohle. Instant čurák. Instant karmu by měli dostat i zaranky. Jeď ale. Hovno jedno, táhne se jak píča a jedeš vle vlevo a předjí zůst. Teď pokud bude ta brzdí před rypákem.
Děláte do píče, jak jedete vy hovna? Jsme zabrzdil před rypákem. Tady jsou, vole, tady jsou dva pruhy, vole. A vy jedete, vole, jak čuráci uprostřed, vole. To byly dva pruhy. Ne asi, vole, tak to tam rozdělení. Hej, a to, hej, a to, tam mám vidět asi, hej, tak asi tam byli, vole.